Hned dva koncerty za sebou nabídlo v uplynulých červencových dnech tachovskému publiku Městské kulturní středisko. Po jízdárně se hudba rozezněla také kostelem svaté Máří Magdalény. Zdejší účinkující to k nám měli skutečně pěkný kus cesty. V kostele totiž zahrál soubor z Thajska. My jsme orchestr Siam Symfonieta z Thajska. Jsme velice mladý soubor, existujeme jen 2 roky. Členy jsou hudebníci od 12 do 25 let, kteří byli vybráni po celé zemi. V Tachově se orchestr zastavil v rámci svého velkého evropského turné, při kterém se představil posluchačům ve 4 zemích. Koncertování začal v Německu, tamní vystoupení se konala při příležitosti 150. výročí německo-thajských vztahů. V České republice máme celkem 3 koncerty, pak zahrajeme jednou na Slovensku. Naše evropské putování zakončíme ve Vídni na festivalu Summa Cum Laude, kde se představí i další soubory. Youth orchestras will play. Turné přizpůsobil Siam Symfonieta i svůj repertoár, který byl velmi rozmanitý. We're playing a very interesting program. Náš program se skládá z mnoha evropských, ale i thajských skladeb. Symbolizuje to vlastně vztahy mezi Evropou a Thajskem. Jak už zaznělo, tachovský koncert se konal v kostele svaté Máří Magdalény. Dirigent zvolené prostředí jen uvítal. Kostely jsou pro nás Thajce velmi exotické. Já je mám rád, protože je tady skvělá akustika, hudba tady rezonuje a také se sem výborně hodí. Vystoupení thajských hudebníků u nás se domluvilo takzvaně na poslední chvíli, a to díky kontaktům tachovského dětského sboru. Kulturní středisko prý ohledně nabídky neváhalo. Nám opravdu by přišlo velmi líto, kdyby jsme této nabídky nevyužili a udělali jsme dobře. Je to opravdu něco unikátního slyšet evropskou hudbu s rukou těchto asijských hráčů a podotýkám vynikajících hráčů, tak je to opravdu něco mimořádného.